Už to asi nahrává. Co? Ne, nechytám! Veď! Pojď to dělat! Pojď to! Pojď to furt! Já nahrávám. Jo, nahráváš? Jo, nahráváš, Co, no. ty mělký, ty vole. Hraj furt. Jede auto. To je jedno, to nahráváš furt. Co mě zima? Mě zima je kráva. Ty vole! Veď ať nespadnu, mě zima jako kohvadou. Nazar! A on není mokrej, to Já neplatí. nejsem mokrý, jo. Prdele, jsi úplně suchej. Já nejsem mokrý, jo. Nahrávej to, kdyby to... Nahrávej to ty teď, než se dívat. Jste si moje v prdeli a je to mělký, jo, co tady budu plavat. Nazar! Miluško! A ty dá do vody. No, tak já to ukážu Monice, dělej. Týna ne, do vody nesmí. Je to studený jako kráva, je to mělký. Ale Peťa má ještě z druhé strany suchý trenky, takže to nemá cenu. Když už, tak už. Dělej. Podstříkej ho. Podstříkej ho. Ale to je studený jak hovado. Na každé podle svýho. Je to studený jak hovado. Co to je studený jak hovado? A do koho to napadlo sedmý? Už to mám, už to vypnu? Mám to vypnout nebo ne? Jo, vypni to.